já vám pak natočím display, vy pak pustíte pana a musíte pak na ten mikrofon. Jo? Takže můžeme. Dobrý den. Vítejte na tiskové konferenci poradenské společnosti EGU Brno, která se koná při příležitosti největší tuzemské energetické konference s názvem Energetika 21 poroste význam podnikové energetiky. Jsem rád, že jste si udělali čas, že jste přišli a že se budete s námi více věnovat tématům, jako je důvody aktuálního růstu cen energie, vývoj cen energie v České republice a v okolních státech, řešení a opatření, ke kterým by měli přistoupit podnikatelé a domácnosti v kontextu růstu cen energie, dotace a příležitosti, které lze v současné situaci využít z pohledu podniků. Hovořit dnes bude Pavel Scholz, člen představenstva ČEPS. Vítám zde také Michala Macenauera, ředitele strategie poradenské společnosti EGU Brno. Pana Jiřího Nováka, ředitele business developmentu společnosti Gentech CHP. A pana Pavla Zámeslického, ředitele odboru energetiky a ochrany klimatu Ministerstva životního prostředí. Myslím, že můžeme přistoupit rovnou k první prezentaci. Poprosím, Pavla Scholz. Děkuju. Já se samozřejmě budu věnovat pohledu celé sítě, celé energetické soustavy. To znamená toho, jakým způsobem Dobrý den. Já se budu věnovat tomu, jak pohledu z přenosové soustavy, to znamená pohledu stability, udržení rovnováhy celé soustavy a toho, jakým způsobem se budou měnit ty podmínky okolo nás. Ty klíčové faktory změn jsou poměrně známé. Není to jenom legislativa Evropské unie a ambice dekarbonizace, což je samozřejmě ten hlavní faktor. Je to i poměrně velký technologický vývoj, který vůbec umožňuje řadu těch kroků směrem k dekarbonizaci a decentralizaci provést. Netýká se to jenom technologií těch nových obnovitelných zdrojů, ale týká se to i technologií potřebných pro provoz sítě, pro řízení rovnováhy a pro všechny tyto aspekty, které musí ve svém souhrnu dát provozovatelnou soustavu, která je schopna zajistit spolehlivost dodávky. A je to samozřejmě i přeměna celé společnosti na digitální a jaksi environmentálně pozitivní. Je to to, co nazýváme nová energetika, čili komplexní změna energetiky, jak na straně výrobních zdrojů, tak na straně sítí, jejich struktury, jejich provozování a taky na straně nadstavby, to znamená legislativy, institucionálního uspořádání, obchodních modelů a tak dále. Tady jsou výhledy struktury výrobních zdrojů, které provádí naše společnost pravidelně, když hodnotí výkonovou přiměřenost a už jsou tam promítnuty očekávané vlivy těch dotačních programů, zejména modernizačního fondu, ale i fondu spravedlivé obnovy a ty investice masivní, které poplynou do obnovitelných zdrojů. Samozřejmě vidíte, že ta žlutá plocha je zcela nepochybně výroba ve fotovoltaických elektrárnách a vidíte, že v tomto scénáři, který považujeme za progresivní, dojde k roku 33 k úplnému útlumu uhlí. V kritickém scénáři se hovoříme o tom, že to bude už v roce 30, ale to si jenom posunete ten třetí sloupeček a nahradíte jim ten druhý. Čili je to poměrně dramatická změna. Do konce této dekády tedy hovoříme o zřejmě největší změně za posledních 100 let a současně i největší změně z hlediska řízení soustav. Jenom pro rychlý pohled, co to znamená. Tady jsou obrázky disponibility a potřeby regulačních výkonů, to znamená těch výkonů, kterými my řídíme stabilitu soustavy. V tom levém jsou to takzvané sekundové výkony, v tom pravém minutové výkony. Když se podíváte, tak dneska jsme v relativně komfortní situaci, kdy ta disponibilita těch regulačních výkonů je zhruba pětinásobná oproti potřebám a přesto jsou situace, kdy jsme schopni zajistit ty regulační výkony na trhu tak. Je jich několik
proroka, ale je to tak akorát. V roce 30, když škrtnu ty zdroje, které budou pravděpodobně odstaveny jako důsledek dekarbonizace velké uhelné zdroje, tak asi nemusím komentovat ten obrázek, co říká. Samozřejmě v obou těchto kategoriích se pocítáme pod hranou, a to trvale systematicky. To znamená, něco se musí stát. Nové zdroje, nové regulační výkony. To znamená, přes masivní rozvoj obnovitelných zdrojů bude nezbytně potřebné zajistit i plynové zdroje, regulační výkony nových zdrojů a pravděpodobně se to neobejde bez nějakých výrazných stimulů ze strany státu typu kapacitních mechanismů. A čas se nám bohužel velmi, velmi intenzivně krátí, protože se bavíme o tom, že z pohledu taxonomie, kterou zpracová Evropská unie, i ten plyn může být i nakonec během několika let posunut mimo. To znamená, co se podaří postavit co nejrychleji, s tím budeme regulovat soustavu. A určitě se to neobejde bez toho, bez zapojení malé energetiky, té průmyslové, komunální, do poskytování regulačních výkonů. Bavíme se o kogeneračních a bioplynových jednotkách, bavíme se i o fotovoltaických systémech, které mohou poskytovat některé služby, ale musí být vybaveny nějakou stabilizací, to znamená nějakou baterií, samozřejmě teplárny, spalovny odpadu, závodní elektrárny, ať už ty současné či nové. Všechny tyto zdroje, které v současné době služby neposkytují, tak se budou muset do toho zapojit a bude se muset zapojit i strana spotřeby, která tím, že bude ochotná regulovat svoji spotřebu v průmyslové fabriky spotřebitele typu mrazíren, tak se bude podílet na tom regulování soustavy. Samozřejmě ne přímo, ale prostřednictvím takzvaných agregátorů. To, co je bude motivovat, budou cenové špičky. Už dneska vidíme 200 euro na megawatt hodinu denní hodinové ceny okamžité. Ceny regulační energie dosahují tisíců eur v některých částech Evropy a bude to stále častější. A to je obrovský stimul pro ty, kdo chtějí a mají možnost poskytovat regulační výkony, aby se do toho zapojili. A nakonec skončíme, že tu regulační energii a regulační výkon budou poskytovat i drobní spotřebitelé typu domácností. I tam je potenciál v tom levém grafu, který pochází z analýzy společnosti Euroenergy, tak je současný stav, kdy máme řádově okolo až 150 MW kladného výkonu a víc jak 100 MW záporného regulačního výkonu u malých spotřebitelů. A když si vezmeme v tom pravém v těch pravých dvou grafech výhled, jak se nám bude vyvíjet instalovaný výkon tepelných čerpadel v domácnostech a pod tím, jak se nám bude vyvíjet kapacita bateriových systémů u střešních fotovoltaik, tak toto je potenciál, který nám ten výkon pro regulaci více jak zdvojnásobí. A jak jsem říkal, ten deficit nebo ta potřeba bude taková, že v podstatě budeme muset využívat všech kousků. Takže agregace flexibility bude zásadním nástrojem pro řízení výkonové rovnováhy i propustnosti sítě v tom novém, převážně decentralizované energetice. První kroky byly učiněny, máme první agregátory, což jsou takzvaní obchodníci, nebo v podstatě obchodníci s tou flexibilitou, kteří už dodávají od června letošního roku a máme i první zkušenosti a je řada dalších kroků, které budeme provádět v následujícím roce dvou, tak abychom se někdy po roce 2025 byli schopni využívat tu flexibilitu všech typů zákazníků na všech napěťových hladinách, včetně domácností. Čili do roku 2025 předpokládáme, že by měla být hotová veškerá legislativa, včetně nového tarifního systému, který je proto nezbytným předpokladem a nový datový model, který bude sloužit pro potřeby všech těch nových hráčů na trhu, typu agregátorů energetických společenství. A toto všechno bychom měli udělat, aby ti účastníci měli přístup na trh, ale musíme to udělat z pohledu přenosové sítě, abychom byli schopni zajistit stabilitu a byli schopni vůbec tu soustavu regulovat. Děkuji. Pokud ne, můžeme mít velký problém. Tak. Slyšeli jsme, že čas se nám krátí, že to může mít vliv na podobu zdrojové základny, ale už nyní zaznamenáváme historicky nejvyšší ceny energií, elektřiny i zemního plynu. O tomto a o výhodách podnikových energetických zdrojů bude hovořit Michal Macenauer, strategický ředitel společnosti Brno, EGU Brno. Já se pokusím navázat na pana Šolce, který řekl to podstatné, ukázal ten systémový pohled.
A já se pokusím vám zdůvodnit, proč si myslíme, že v dnešní době a v následujících letech bude v energetice nejenom České republiky spousta místa nejenom pro tu tradiční velkou energetiku, ale i pro tu menší až malou energetiku, která z velké části bude penetrována právě ve výrobních podnicích. Tím, co bude mít velký vliv na to, jestli se to stane, jestli se celá ta transformace v nějakou, řekněme, novou, ale nepříliš drahou energetiku podaří, tak bude vztah Evropské unie především k tomu nejvíc rozhodujícímu energetickému médiu budoucnosti, a to je zemní plyn. Hraje se teď o hodně, v podstatě jde o to, jestli Evropa, už to naznačoval pan Scholz, uzná zemní plyn jako takzvané transitivní médium a nechá ho nahrazovat uhelné zdroje. Pro energetiku, jako je česká energetika, je tohle naprosto klíčové, protože v dohledné době se uhelné zdroje prostě ničím jiným než zemním plynem nahradit nedají. Česká soustava bude brzy z pohledu výroby elektřiny nedostatková. My jsme dělali analýzy na počátku roku a ten nedostatek ve výrobě elektřiny Českou republiku, pokud by se nic významného nezainvestovalo, žádný nový zdroj, tak by nás potkal někdy mezi roky 2028 a 2030. Těmito roky samozřejmě nekončí provoz české elektroenergetiky, ale výrazně by se navýšilo riziko výpadků a česká soustava byla závislá na dodávkách přinejmenším po část roku z okolních soustav. Máme i variantu Best Estimate, která počítá právě s tou podnikovou energetikou, počítá i s velkou energetikou a s jejich vhodným mixem. A tato varianta, která znamená velmi výrazné investice do energetiky, které budou mít pochopitelně dopad do ceny, konečné ceny elektřiny, a ten dopad bude kladný, to už je daná věc, jenom se hraje o to, jak moc bude kladný, tak tato varianta představuje verzi energetiky, která naopak funguje oproti těm nulovým variantám, které tam vidíte, kdy v podstatě v roce 2050 by výkon českých zdrojů vyrábějících elektřinu klesl asi na 50% dnešní hodnoty. Dovoz, o kterém jsem mluvil, by byl sice lákavý, někteří politici o tom hovoří, vyrábíme tam, kde se to vyplatí a spotřebujeme tam, kde je velká spotřeba. Nicméně vidíte, že už v roce 2020 byl region střední Evropy, to znamená Německo, Polsko, Slovensko, Maďarsko, Česká republika, Rakousko, lehce nedostatkový. V roce 2019 se tato situace sice změnila, pardon, 21 se ta situace změnila, ale rozhodně ta tendence je jednoznačná. V té střední Evropě, konečně v celé Evropě, bude zdrojů ubývat velmi významně a v tuto chvíli to vypadá, že se nové zdroje nebudou dařit rychle zprovozňovat tak, aby ta soustava byla zásobována. Tady trošku složitější grafy. Ten první sloupeček, který vidíte, je naše situace bilance nabídky a poptávky. Poptávka je těmi body a tou čarou v různých scénářích. Je to rok 2019 a potom následují roky 2025, 30 a 40 a pro tři různé varianty rozvoje evropské, respektive středoevropské energetiky. A politické přání je následující. Takhle tolik nových zdrojů bychom potřebovali, abychom ty křivky té poptávky uzásobili, ale sami vidíte na pravé straně, kolik bychom potřebovali nového výkonu. Každý rok v té variantě z té oranžové distributed energy bychom potřebovali zprovoznit 25 gigawattů nových zdrojů. A upozorňuji, že to není 25 gigawattů ani fotovoltaiky, ani větru, ty mají velmi malou výrobu. Fotovoltaika je využívána zhruba 1000 hodin za rok, vítr zhruba 2000-2200 hodin za rok. Jsou tam i zdroje plynové, které mají 2 až 3 až 4 násobek podle toho, k čemu to vztahujeme, vyrobené elektřiny na instalovaný výkon. A to ještě v tomhle přehledu není vidět potřeba záložních kapacit a akumulace. To je politické přání. My si myslíme, že to nejhorší, co nás může potkat, je tato situace, a teď tam už zase vpravo vidíte deficit elektřiny. To znamená, jestli si ještě pamatujete, tak v roce 2020 byla spotřeba něco kolem 840 terawatthodin a kdyby to bylo bez výrazných nových investic, tak by ten region v roce 2040 byl deficitní o nějakých 493, to znamená, je to víc než polovina, ale také kolem 700 terawatthodin. To znamená, ta soustava by v takovém případě
nebyla provozovatelná. Není představitelný vůbec takovýto dovoz do regionu z okolních států a ty státy okolní tomu regionu rovněž budou na tom velice podobně. To znamená, ono to dopadne něco mezi těmito dvěmi body. Nebude to ani, jako je to politické přání a pravděpodobně to nebude ani tak deprimující a deficitní, ale zkrátka dobře, protože budou nové zdroje, bude potřeba investic a to bude mít dopad do ceny elektřiny. Ten region by prostě, stručně řečeno, bez velkých investic byl velmi brzo výrazně deficitní se všemi negativními důsledky. Tak, cena elektřiny, velké téma. Tady vám jenom velice rychle ukážu, jak se vyvíjela cena elektřiny v průběhu posledních let od roku 2013 do roku 2020. Vždycky, jak tam přispěchá nějaký průběh, tak je to cena elektřiny na rok obchodována v nějakém období. Ale nás v podstatě zajímá ta obalová křivka. Tady toto je poslední jakoby historicky uzavřený rok, rok 2021, na který už byla elektřina z větší části nakoupená. A když se podíváte, tak za celé to období se nám elektřina pohybovala někde kolem, řekněme, 50, nebo řekněme 20 až 50 euro za megawatt hodinu. A to generovalo potom nějaké ceny elektřiny koncové, na které jsme byli zvyklí. V roce 2021 ta situace vypadá takto, upozorňuji, že ten graf je starý, takže dneska už by tam byla hodnota kolem 107 euro. Naštěstí teda v těch dalších letech, a můžeme se potom bavit o tom, co je tohodle důvodem, tak vidíte, že na rok 2023 a na rok 2024 ta cena míří směrem dolů, takže ten trh věří, že ten exces pro 2022 je pouze exces a že na roky 2023 a 2024 se to zase vrátí na nějakou rozumnější úroveň. Aktuálně tím největším důvodem, proč se to děje, je pochopitelně cena povolenky, která, vidíte, že ta korelace těch tvarů ceny elektřiny a ceny povolenky je obrovská, je to kolem 95%. A cena povolenky nám prostě určuje v tuto chvíli cenu elektřiny. Cena elektřiny baseloadu se bude vyvíjet, bude růst. My očekáváme, že do roku 2030 naroste zhruba o 60% a do roku 2040 zhruba na více než dvojnásobek. Oproti tomu, na co jsme byli zvyklí v roce 2020. Spotřeba poroste, zdroj bude ubývat a bude potřeba nových zdrojů dražších. Takže výsledek nemůže být jiný než zdražení elektřiny. Soustava navíc, jak už jsem řekl, bude potřebovat zásobit větší množství spotřeby. My dneska jsme na úrovni zhruba 60 terawatt hodin a podívejte se, je tam stručně uvedeno, jaké zdroje se na tom, jakou měrou podílí, jsou to instalované výkony. Do roku 30 budeme mít spotřebu navýšenou zhruba na 70 terawatt hodin a do roku 50 zhruba na 85 terawatt hodin, to je 25 terawatt hodin nové elektřiny. Budeme muset nějak vyrobit. Ten náš odhad bez estimate počítá s velkým rozvojem fotovoltaiky, větrné energetiky, ale a samozřejmě odchodem uhlí, ale to nejpodstatnější pro nás je ten poslední řádek vpravo a to je zemní plyn a tam se skrývá největší potenciál té podnikové energetiky. Když se potom na to podíváme skrze jednotlivé technologie, tak toto jsou technologie, které budou využitelné v podnikové energetice. Zejména ty první čtyři. Samozřejmě téměř každý výrobní podnik si může pořídit fotovoltaiku, těch instalací bude zapotřebí velké množství. Energetický efekt je nicméně velice malý. Elektrokotle, fenomén záporné regulace, opět velmi vhodná technologie do podnikové energetiky, bude pomáhat s bilancováním velkých přebytků při velkém rozvoji obnovitelných zdrojů, zejména fotovoltaik. Denní akumulace bude umožňovat přenos energie z denní části dne do noční nebo večerní a ranní části dne, opět technologie, která je velmi vhodná pro podnikovou energetiku, už se to rozjíždí, ale to podstatné, co nám bude většinu té energie vyrábět, jsou plynové motory pro kombinovanou výrobu elektřiny a tepla. Tam si myslíme, že je obrovský potenciál. My vidíme, že na úrovni České republiky je tam potenciál zhruba nějakých 500-550 lokalit, kde je možné nějakou kombinovanou výrobu založenou na spalování plynu a kogenerační výrobě elektřiny a tepla instalovat. Takže vidíte, že v té soustavě bude místa velmi mnoho. Mezi roky 2020 a 30 zkrátka dobře naroste cena elektřiny a to, co může udělat podniková sféra, tak to my vidíme jednoznačně, že by teď bylo nejvhodnější investovat do vlastního kogeneračního zdroje.
To je asi z mé strany všechno. Děkuji. Na pana Michala Macenauera naváže pan Jiří Novák, ředitel business developmentu společnosti Gentech CHP. Společnost Gentech je český výrobce kogeneračních jednotek, které, jak jste slyšeli, jsou jedním z možných řešení situace, která má nastat s ohledem na vývoj zdrojové základny. A já ho poprosím o jeho prezentaci. Dobrý den, dámy a pánové, děkuju za slovo. Já s dovolením tedy navážu na své předřečníky, kteří přesně mi umožní tohleto udělat. Budoucnosti energetiky nejen v České republice, i v rámci Evropy a udržitelného dalšího vývoje je ekologizace, zazněla tady dekarbonizace, konec uhlí a tak dál, decentralizace výroby elektrické energie, flexibilní zdroje, což vlastně teď o tom hovořil pan Macenauer, a požadavek na flexibilitu sítě a podpůrné služby, což je v podstatě to, o čem hovořil kolega z ČEPSu. Když se na to podíváme ještě z hlediska budoucnosti vývoje technologie kogeneračních jednotek v rámci České republiky, tak je celkový tlak na snížení emisní stopy, to znamená, že nižší emise CO, neustále snižování jak NOx, tak CO. V České republice zatím neúplně využívaný potenciál medium speed kogenerací, čili nízkootáčkových kogenerací o vyšší výkon na 3 MW. Samozřejmě v rámci požadavku na zvýšení flexibility a nějaké stabilizování a lepší predikcí zdrojů v rámci soustavy je nutné zapojit digitalizaci a umělou inteligenci do řízení těch decentrálních výroben. A samozřejmě zaznělo tu od kolegů, že plyn je považován za nějaké, řekněme, přechodné médium, které je definováno primárně tím požadavky a přáními nebo nutností a tlakem Evropské unie, tak do budoucna se v kogeneračních jednotkách počítá se spalováním vodíků v různém množství a tím jako kdyby dojde k dalšímu rozvoji a dalšímu evoluci této technologie. Na tomto grafu je jasně vidět, že kogenerační jednotka v podstatě jako jedna z mála technologií umožňuje propojení všech těch požadavků, ať to je ekologizace, nízkoemisní provedení, spalování vodíků, zapojení umělé inteligence, požadavku na flexibilitu a decentrálních zdrojů. Když se na ty koláče podíváte, tak jediná technologie, která tohleto umožní, jsou v zásadě točivé stroje a teď nehraje roli, jestli jsou to pístové stroje v podobě motoru kogeneračních jednotek nebo to jsou turbíny. Každopádně v rámci vývoje energetiky je nutné uvažovat o vysokoúčinném kvetu. Tak, současná bilance výroby elektrické energie v České republice je relativně jasná. V tuto chvíli 47% z uhlí. Samozřejmě tento podíl bude klesat jednak z politických důvodů a jednak ohledně ceny emisních povolenek. Tam je to relativně jasně dané. A teď je otázka, čím ty zdroje nahradit. Kolegové už tady zmínili, jediný zdroj, který má potenciál umožnit flexibilní tu výrobu a do jisté míry eliminovat vliv emisních povolenek je technologie mixu různých zdrojů, ať to je obnovitelné zdroje, ale hlavně primárně z hlediska nějaké stability je to plyn. Tam už jsem o tom mluvil, bavíme se o kogeneraci. Pokud plynový zdroj, tak de facto výhradně vysokoučinný kvet, protože potom v dalších listech vám ukážu na grafech, jak se chová samotný plynový zdroj na výrobu tepla bez využití výroby elektrické energie. Tak. Potenciál pro podniky a decentrální soustavy je definován tím, že tu elektrickou a tepelnou energii vyrobíte v místě, kde ji také spotřebujete. To znamená, že je tam naprosto nejefektivnější varianta, jakým způsobem nahradit případné nebo na současné uhelné zdroje a tímhletím vyrobit flexibilní energii. Samozřejmě se tím umožní, aby ty podniky, které do tohoto systému výroby budou investovat, si jako kdyby snížili náklady na výrobu elektrické energie a zvýšili případně výnosy, pokud se budou účastnit podpůrných služeb, jak o tom hovořil kolega z ČEPSu. Samozřejmě umožní si vyrábět vlastní energii, čili mnohem větší efektivita. Samozřejmě to nějaká stabilita té spotřeby v rámci toho podniku. A potom v neposlední řadě šetrné zdroje z hlediska ekologie a ostatních souvisejících oblastí.
Kogenerační jednotka má řadu modifikací, které nejsou zdaleka v tuto chvíli využívány. V zásadě ten vysokoúčinný kvet umí vyrobit nejen teplo, ale i chlad, páru, a to všechno samozřejmě v případě varianty, která je teďka požadována, což jsou nízkoemisní provedení, a samozřejmě v rámci podnikové energetiky tyto zdroje umí fungovat i jako zdroje záložní v případě nějakého blackoutu a těchto komplikací, které mohou do budoucna v energetice vznikat. Na tomto grafu bych chtěl navázat, co říkali kolegové, hlavně pan Macenauer, který říkal, že bude velký tlak na nárůst instalovaného výkonu v rámci časového hlediska, a kogenerace je přesně ten typ technologie, který v porovnání s ostatními zdroji typu paroplyn a tak dál umí opravdu postavit velké výkony ve velmi krátkém čase. Bavíme se o tom, že motory o velkých výkonech na 3 MW je reálné od počátku technického zadání zprovoznit do 18 měsíců, což de facto u jakékoliv technologie není ani vzdáleně možné. Struktura výnosů. Tady je jedna důležitá kapitola, která tady je dána, a to je podpora kvetu, která u velkých motorů, tady je to modelový příklad pro 10 MW motor, je necelých 7%. U standardních kogenerací malých výkonů do 1 MW dělá ta podpora až 30-40% celkových výnosů. To znamená, že ty malé motory jsou mnohem závislejší na podpoře kvetu, čili na státě a na případné politické vůli. A samozřejmě to těm motorům dává úžasnou stabilitu i z hlediska toho, že tady dokážeme započítat flexibilní služby, a tyto motory mají velmi slušnou návratnost i při započtení systému EUETS, čili emisních povolenek, které do nich vstupují, protože ty výkony už tomu odpovídají. Tady je srovnání jednoho modelu, kde je jasně vidět, je to porovnání, které bude dokladovat tu moji myšlenku o tom, že elektrická energie je v rámci komunální doby zásadní, protože je tady porovnání jednoho 10 MW motoru, 3 10 MW motorů a jednoho 25 MW kotle. Tady je důležitá myšlenka, která je, že bavíme se o tom, že všechny soustavy, které vyrábí teplou elektrickou energii, se snaží, aby teplá energie, její cena nevzrůstala. Čili pokud se budeme držet toho, že chceme mít levné teplo pro spotřebitele, domácnosti, municipality a tak dál, tak tady je jasně vidět, že ten kotel samotný de facto nemá nikdy návratnost při ceně tepla, která se pohybuje okolo 225 korun za gigajoule. Oproti tomu kogenerační jednotka, ať je jedna nebo jsou tři v té variantě 10 MW a 30 MW, tak tu návratnost má i při tom, že jsou na ní uplatněny emisní povolenky, a tím jako kdyby se dá touto technologií se dá snížit vliv tohoto nárůstu, kdy v tomto grafu my dokonce uvažujeme nárůst ceny povolenek v podstatě mezi 50 a 100 euro až do roku 41. Tento graf je de facto úplně stejný, pouze došlo k tomu, že je nutné, aby ten kotel měl nějakou ekonomiku, aby dokázal sebe vydělat, a v tu chvíli dojde ke skokovému zdražení ceny tepla. Tady je přesně vidět, když se k tomu vrátím, že při ceně tepla, která je požadována nízká, ten kotel vůbec žádné možnosti výdělku nemá, nebo vůbec zaplacení sám sebe nemá, a při ceně vysoké ta možnost tam potom se objevuje. Takže v případě, že se budou všechny výrobci tepla držet myšlenek pouze plynového kotla a nebudou chtít využívat technologii kvetu, tak v zásadě musí dojít ke skokovému zdražení ceny tepelné energie pro konečného uživatele. Já si dovolím jenom říct pár slov o naší společnosti. My jsme na trhu od roku 2012. V podstatě dnes si myslím, že jsme jedním z nejvýznamnějších výrobců v rámci České republiky. V tuto chvíli zavádíme a snažíme se dohnat německý trh, kde již medium speed kogenerace z výkony 10 MW jsou naprosto běžné. My se snažíme tohleto v České republice prosadit a nějakým způsobem toho dosáhnout. Využíváme v rámci společnosti, vyvíjíme systém na umělou inteligenci a vyvíjíme kogenerační jednotku na spalování vodíku, protože to je ta budoucnost, která nás ve finále čeká.
Tady ještě jenom pro porovnání, když se bavíme o těch velkých kogeneračních jednotkách, je tam malá kogenerace, střední, pak je tam megawattový zdroj a tady je porovnání, jak vypadá ten velký motor vůči megawattovému zdroji, kdy v tom kontejneru vedle je 1 megawatta kompletní instalace a na tom obrázku napravo je pouze motor s generátorem o tom výkonu 10 megawattů. To je za mě vše, děkuji za pozornost. Děkuji panu Novákovi. Na jeho slova naváže Pavel Zámyslický, ředitel odboru energetiky a ochrany klimatu Ministerstva životního prostředí. Jak jsme slyšeli, již pan Novák se zmiňoval slovo podpora. Pan Zámyslický bude mluvit o dotačních programech využitelných pro modernizaci energetiky, protože energetika bez dotací v současnosti úplně nefunguje. Děkuji za slovo. Ještě jednou dobré odpoledne. Přesně tak, peníze jsou vždy až na prvním místě, takže chtěl bych navázat s možností, jakou poskytuje stát pro podporu různých projektů zaměřených na modernizaci energetiky. Vidíte v podstatě, jak postupně narůstají cíle pro klima a energetiku v jednotlivých oblastech, to znamená, nyní ten leitmotiv je snížit emise o 55% do roku 2030, co se týká emisí skleníkových plynů, navýšit podíl OZE v rámci EU až na 40% a zároveň snižovat energetickou efektivitu také velmi výrazně. Celkově ten cíl do budoucna je energetiku úplně dekarbonizovat do roku 2050, kdyby v podstatě již neměly být žádné emise CO2 spojeny s výrobou elektřiny a tepla. Aktuálně vyšel balíček Fit for 55, který v podstatě přináší legislativu, která bude dohadována následující 2 roky a která se právě týká všech těchto klíčových oblastí a přinese tedy další impuls pro modernizaci. Samozřejmě Česká republika má významné, řekl bych asi historicky nejvýznamnější zdroje financí pro to, aby podpořila rozumným způsobem právě modernizaci energetiky různých zdrojů, různých velikostí, od obnovitelných i přes nějaké ty přechodové. Mimo to aktuálně jste asi zaznamenali, že parlamentem prošel zákon o podporovaných zdrojích energie a právě když se podíváte na oblast malých a středních kvet, tak tam by měla být teda k dispozici přímo provozní podpora pro tyto instalace. To, co vidíte na obrázku, je investiční podpora, což je vlastně podpora na investice do konkrétních projektů. Úplně nejvýznamnější je modernizační fond, který nám stále se nafukuje, co se týká odhadu, kolik bude nabízet prostředků pro Českou republiku. Je to podle aktuální ceny emisní povolenky a návrhu na rozšíření nebo navýšení povolenek pro tento fond 300 až 350 miliard. S tím, že samozřejmě bude důležité diskutovat, aby jaké projekty do tohoto fondu budeme moct podávat. Asi jste možná zaznamenali informaci, že Evropská komise navrhla, aby byl z tohoto fondu právě vyloučeny projekty zaměřené na zemní plyn a transformaci z uhlí na zemní plyn, což České republice se samozřejmě nelíbí, ale nelíbí se to ani ostatním některým státům. Takže to bude samozřejmě diskutováno v rámci revize směrnice o EU ETS. Vidíte i další fondy, Fond spravedlivé transformace zaměřený na regiony uhelné, které se musí transformovat a ta v podstatě struktura jejich ekonomiky a pracovních míst. Potom další operační programy, takže celkově si myslím, že česká ekonomika bude mít téměř 500 milionů korun a na právě investice do energetiky, když si to pronásobíte ještě, že v podstatě ty peníze budou doplněny nějakými soukromými investicemi, které doplní tu podporu, tak se dostáváme opravdu k zajímavým číslům, které výrazně pohnou celou českou ekonomikou i energetikou. Co je modernizační fond, asi můžu přeskočit. Je to fond vytvořený v rámci EU ETS, který v podstatě živí emisní povolenky, které jsou vyčleněny ve prospěch právě
států jako Česká republika, které potřebují ekonomicky pomoc a zároveň modernizovat energetiku. My jsme navrhli toto rozdělení, které v podstatě je zaměřeno především na modernizaci teplárenství, obnovitelné zdroje energie a v podstatě rekonstrukci právě firemních energetik v rámci průmyslu v EU ETS. Jsou tam i další oblasti, které jsou pak zaměřeny na dopravu nebo veřejné osvětlení nebo rekonstrukce budov státu. Aktuálně jsme získali prvních 5 miliard 100 milionů korun, které byly pro Českou republiku schváleny na projekty v oblasti OZE, kde čekáme největší investice právě v oblasti fotovoltaiky. Aktuálně běží výzvy právě v těch prvních třech programech, jak tedy pro malé a velké projekty v rámci teplárenství, to je vlastně ta zkratka HEAT, tak to RES Plus, to znamená fotovoltaické elektrárny do 1 MW a nad 1 MW, a zároveň pro právě průmyslové energetiky, které by měly také přestavět své zdroje z uhlí na plyn, případně nějaké další alternativy. Celý program by měl fungovat minimálně do roku 2030. Vidíte vlastně náběh těch jednotlivých oblastí, kdy v některých se začíná s operačními programy nebo s nějakými jinými programy podpory, které budou čerpány v těch prvních letech. Je tam program obnovy, který vlastně je zaměřen na rychlé projekty do roku 2023. Následně bude pokračovat modernizační fond. Jenom pro představu tedy, jak vypadají ty výzvy právě v programu HEAT, který je zaměřen na teplárenství, kde také budou vznikat projekty na kogeneraci, tak vidíte vlastně ten celkový objem a požadavky, kdyby mělo dojít minimálně k 20% snížení emisí CO2. A ta podpora se může pohybovat někde mezi 45-80% a ty malé projekty by měly být realizovány do 2,5 roku, kdežto ty větší do 5 let. A to rozdělení malé velké je v podstatě podle pravidel pro veřejnou podporu. Malé jsou do 15 milionů eur podpory, ty větší samozřejmě nad touto hranicí. A jenom pro případ tady, no příklad, tady jsou uvedeny právě projekty prioritní a neprioritní, kdy vlastně aktuálně samozřejmě je možné podle pravidel modernizačního fondu podpořit kvet transformaci na plynový kvet, což je tedy neprioritní oblast. A u těch prioritních tam vyloženě je to zaměřeno na biomasu a jiné obnovitelné zdroje z kvet, případně využití obnovitelné energie, elektřiny z OZE. Takže to je jenom přehled. Česká republika by měla v rámci modernizačního fondu mít ten poměr projektů prioritní, neprioritní zhruba na úrovni 70-30, to znamená většina těch projektů by měla spadat do té kategorie prioritní a potom na ty neprioritní může jít maximálně tedy 30%. To je vše za mě a děkuji za pozornost. Dámy a pánové, slyšeli jste jednotlivé řečníky na úvod, asi zaznělo, že ta situace je vážná, že energetika prochází dramatickou transformací, která bude mít dopad do cen a do stylu jejího fungování, který byl nastaven před téměř 100 lety. V té druhé části optimistický hlas, který říká, řešení existuje, máme, uvědomujeme si, že je potřeba podpořit výstavbu nových zdrojů a že tu celou situaci nějakým způsobem zvládneme. My jsme vám chtěli touto tiskovou konferencí nastínit současnou situaci a hlavně vyzvat firmy k tomu, aby přemýšleli o svém energetickém hospodářství a o investicích do podnikové energetiky, protože ten čas, kdy investovat, tak ten právě nastal. Děkuji vám za pozornost a pokud jsou tu nějaké vaše otázky, jsme připraveni na ně odpovědět. Pan Havel, poprosím. Já mám těch otázek poměrně víc. První asi stěžejní otázka, sice jsou plány 2030, 2040 a tak dále, ale teďka v Německu odstaví na konci roku jaderný elektrárny. Co nastane? Já myslím, že
Já jsem zareagoval. Já myslím, že už nastalo. Já jsem přesvědčený, že že ceny elektřiny, tak jak je vidíme na trhu, tak odrážejí i tento faktor. Jinak nenastane nic dramatického, budou to reflektovat ceny elektřiny na trhu, bude chybět část základního zatížení, pakliže bude do toho foukat na severu Německa, tak se nestane celkem nic, pakliže nebude foukat na severu Německa, tak budeme mít ceny, dneska máme na denním trhu 200 euro, tak budeme mít možná 250 a část spotřeby si rozmyslí a pravděpodobně se přesune nebo utlumí výrobu, protože už to dál neudejchá. Takže samozřejmě těch 8 giga bude chybět na trhu. Pokud to bude superponováno s tou poměrně vyšší spotřebou, která teďka dohání ten propad covidový, tak to samozřejmě zapůsobí poměrně razantně na ceny elektřiny. Mám další otázku, teďka to bude spíš z pohledu doktora Vocna. A sice, když je vysoká cena elektřiny, tak prostě je menší HDP a tlačí to na ceny všech nákladů, co mají jako výrobci a tak dále, všeho možného zboží. Není třeba cena povolenek tím, že je takhle nahoře a z ní se pak jakoby sekundárně něco přerozděluje, nějaká menší část, není to spíše se do pekla? Zajímavý dotaz. Já myslím, že vysoká cena povolenek nemusí být jako automaticky cesta do pekla, ani nemusí způsobovat jako pokles ekonomiky. Ono to má jako řadu výhod typu, že se zkracuje právě návratnost veškerých investic, které směřují do snižování emisí skleníkových plynů, respektive CO2. Pokud budeme stavět jadernou elektrárnu a podíváme se na její ekonomiku, tak při této ceně aktuální elektřiny, tak samozřejmě tam se také jako ta ekonomika výrazně vylepšuje. Samozřejmě se vyplácí investovat do energetických úspor daleko více. Takže jako není to vyloženě špatně, je to spíš jakoby problém je ta dynamika, to znamená, že tu cenu přes 60 euro nebo 60 euro nikdo nepředpokládal, nikdo nepředvídal, ani včetně těch expertů, kteří se tím zabývají. A v podstatě to znamená, jako že by ten stát nebo státy měly vysvětlovat občanům, co to znamená, jakoby, co to způsobuje, co se dá čekat do budoucna a případně připravit nějaké programy, které by a v podstatě se starali o, dejme tomu, přerozdělení části, dejme tomu, těch výnosů do nějaké oblasti sociální. Měli by poskytovat právě prostředky skrze kotlíkové dotace, ty programy, jako je Nová zelená úsporám, do projektů, které by právě lidem umožnily snížit spotřebu i firmám samozřejmě tak, aby tedy nebyly na takovýchhle skocích v cenách tak závislí. Michal Macaler doplní. Já jsem doplnil pana Zámisického, to je agregovaný pohled skrz celou republiku. Pochopitelně jsou sektory, které snesou v podstatě jakoukoliv cenu elektřiny, energeticky málo náročné obory a potom jsou obory především průmyslové, které mají vysokou energetickou náročnost a zdražování energií obecně povede k selekci. To znamená, může to vést až v nějakém limitním případu k tomu, že některé obory průmyslové prostě z České republiky nebo z regionu nebo z Evropy odejdou. Jenom pro představu, abychom mohli vyrobit 1 milion přidané hodnoty v České republice, tak tomu potřebujeme zhruba 14 až 15 megawatt hodin. Takže když si to potom pronásobíte cenou, tak zjistíte, co jsou to za náklady. Je to průměr, to znamená služby mají tu hodnotu o řád, možná některé i o dva řády nižší, například poradenská firma eGubernu určitě není na ceně elektřiny, tak to závislá, ale potom jsou biznisy chemický nebo sklářský nebo podobné, které to prostě může zlikvidovat. Jo, a ještě dodám samozřejmě, a právě tyto, promiňte mi to, právě tyto, tyhle ty průmysly by se měly na prvním místě zamyslet nad tím, jak si zařídí svou energetickou budoucnost, jestli budou akceptovat cenu, kterou dá trh, anebo se zařídí po svém a zainvestují a proti té ceně se jakýmsi způsobem pojistí. Možná ještě jednu otázku.
A sice to je třetí, to směřuje k tomu, když si většina firem udělá vlastní energetiku a lidi si udělají vlastní fotovoltaiku na střeše, kdy už soustava nebude provozovatelná? To záleží na čase a penězích. Když to udělají zítra, tak soustava nebude provozovatelná zítra. Když to udělají v horizontu 10 let, tak věřím tomu, že soustava bude provozovatelná i za 10 let. Bude to kombinace samozřejmě opatření na straně soustavy, a to jak přenosové, tak distribučních. Bude to to, co se dneska buduje, to znamená všechny nástroje chytrých sítí, které směřují k tomu, že prostě budou regulační mechanismy, budou využívány všechny možné tržní nástroje a nakonec ta cena, případně dynamické distribuční tarify, budou jedním z těch vodítek, které bude moderovat i chování těch uživatelů na konci. Takže jde jenom o to, že když to přijde příliš rychle, tak se to nemusí podařit. Pokud to přijde v horizontu řádově těch 10 let, tak je to asi realizovatelné. Děkujeme. Další dotaz. Pan Broš Hrot. Dobrý den, Jan Broš, Týdeník Hrot. Já bych měl dotaz, pan Zámyslický to už trochu nakous, ale vlastně mě zaujalo to, že s tou rostoucí cenou elektřiny se vlastně jakoby zatraktivňuje investice do jaderné elektrárny, když ekonomika byl jako dlouho problém. Tak jestli to možná vidíte, že teď by se to mohlo v tomto směru trošku odblokovat a případně třeba na jakých hodnotách by se ta cena musela udržet, aby prostě se nám ty Dukovany vyplatily. Děkuju. Jsme se trošku z podnikové energetiky odchýlili. Já s tou otázkou nemám problém. S tou druhou částí, na jaké hodnotě s tou problém mám? Samozřejmě můžeme spočítat nějaký typový projekt, ale pokud se pojedeme na typový projekt realizovaný v Rusku, tak dostaneme jednu hodnotu. Pokud se pojedeme na typový projekt realizovaný francouzským koncernem, tak jsme na úplně jiné hodnotě, Amerika je zase někde jinde. Máme šílené spektrum toho, kolik by ta elektřina musela stát, aby se jádro vyplatilo. Ale musím si přisadit, my dlouhodobě říkáme, že rentabilita jaderných elektráren bude vyřešena trhem, růstem ceny elektřiny a myslím si, že teďka to nastává a že v následujících letech toto téma, jestli bude jádro rentabilní nebo nebude, úplně odezní. Zůstane to čistě politickým tématem stran bezpečnosti, možností to investovat a možností to postavit, protože těch dodavatelů, kteří ten projekt můžou úspěšně realizovat, není mnoho. Asi z nějakých politických důvodů se někteří, alespoň to vypadá, výmuli z té možnosti, takže bude to víc otázka politická realizační než otázka ceny. Taková otázka tady vlastně nikdy nebyla. Ona byla jenom, řekl bych, uměle vytvořena, protože ceny elektřiny byly v jednom období prostě uměle sníženy pod hranici rentability jakýchkoliv výrobních zdrojů. Takže pokud není žádná další otázka, žádný další dotaz. Děkuju, Zuzana. Můžu mluvit? Jo? Zuzana Pěkná. Časopis Plyn, já bych se chtěla zeptat pana Nováka. Mluvil jste o kogeneračních jednotkách na vodík. Jak jsou připraveny na přidávání vlastně toho vodíku se zemním plynem a případně, jestli se účastní nějakých pilotních projektů? Nějaký detaily k tomu. Díky. Děkuju za tu otázku. Pravda je, že když to řeknu trošičku úsměvně, tak vodík je strašně zajímavé téma. Všichni se na něho ptají a je to relativně orká novinka. Každopádně trošku ze široka. Je to nějaké palivo budoucnosti, je to nějaká možnost nástupu po tom období, kdy bude plyn, takže na vodíku se relativně usilovně pracuje. V tuto chvíli my jsme jedna z firem, která již vyvíjí kogenerační jednotku, která umí pracovat s příměsí vodíku. V tuto chvíli uvažujeme o nějakých 20% s výhledem až do 100% možnosti spalování vodíku. Je to samozřejmě relativně složitá aplikace, ale zásadní věc, která by asi měla zaznít, je ta, že pokud se má jít směrem na vodík, na nějaké alternativní palivo, tak v podstatě kogenerace je jediná technologie, která to umožní při současném stádiu vývoje. Jestli ta odpověď takhle stačí, tak pracujeme na tom, vyvíjíme ten motor, nicméně není to ve stádiu, že bude nasazen v horizontu měsíců.
Takže těch 20%. 20% je současný stav, který nám umožňuje výrobce motorů, který používáme. Jsou to motory MAN. Různí výrobci mají různé parametry, které do toho motoru umožňují jako přímě zdát. S tím, že samozřejmě všichni významní výrobci směřují k navyšování toho poměru. Potom samozřejmě otázka dopravy toho vodíku, jeho využití, případně hovoří se i o vtlačení do soustavy plynárenské. To je zase nějaké další kroky, které s tím souvisí, ale ten tlak tam prostě na ten vodík je. Díky moc. Poslední dotaz. Dobrý den, Svoboda, Seznam zprávy. Já vím, že to vaše sdělení je zaměřené především jako doporučení pro firmy, ale jestli můžete i třeba konkrétněji říct, co byste do budoucna vzhledem k tomu velkému zdražování elektřiny doporučili domácnostem, jednotlivcům, jak moc se mají obávat, jak moc se tomu mají přizpůsobovat? Ta otázka je opět široce položená. Jsou domácnosti, které mají elektřinu jako médium, kterým nanejvýš vaří, a jsou domácnosti, které komplet elektřinou topí. A ty strategie budou úplně odlišné. Ti, kteří tou elektřinou pouze vaří, to znamená svítí, vaří, provozují nějaké běžné domácí spotřebiče, pravděpodobně to bude bytová domácnost, velmi často, nejčastěji, a v takovém případě budou muset tu vyšší cenu elektřiny strpět. Nějaké fixace nebo využívání různých alternativních produktů, jak tu elektřinu kupovat, jestli to vázat na cenu na trhu, to může řešit jenom dočasně, rozhodně to neřeší ten velký trend. No a potom jsou ty domácnosti, většinou teda rodinné domy, které mohou nahrazovat, anebo bytové domy, které můžou nahrazovat stávající spotřebu nějakým jiným zdrojem. Velmi často to může být tepelné čerpadlo, ale těch instalací, kde je možné nahradit přímo topnou výrobu tepelným čerpadlem, není zase tolik. Takže od jisté úrovně se pochopitelně potom vyplatí dále se snažit uspořit. Myslím si, že převážná část toho, jak se dalo rozumně uspořit na spotřebě elektřiny, už je za náma, ale samozřejmě pro jistou další cenovou úroveň elektřiny můžeme do toho portfolia toho, co je možné udělat, abychom uspořili, dát další technologie a vyplatí se to v nějakém horizontu 5 až 7 let, což je pro ty domácnosti takový jako investiční horizont. Takže malí odběratelé domácnosti a firmy budou muset trpět a ti, kteří mají možnost nakládat s tou elektřinou hospodárněji, tak pochopitelně by se měli zařídit taky. Ale ty možnosti u maloodběratelů jsou řádově menší než u těch podniků. Děkuju. Velmi čas vyhrazený pro dnešní tiskovou konferenci vypršel. Naši hosté vám zůstanou k dispozici pro individuální rozhovory. Ještě jednou děkuji, že jste si udělali čas, že jste dneska přišli, a těším se někdy. Na shledanou. Thank you.